Takže kluci z Borové odcházejí na start. Pojďme podpořit skoro místní týmy z Záborové, hodně štěstí. Takže kluci z Borové si počkali na ten start. Na základě všechno posvažovaný košíček tam máme, takže uvidíme, jak strojí posledníčku dopředu. Rozdělovat bude a takže to vypadá, že už to je jenom na ukáže dopředu. Na výrazech a na gestech, které nám ukázal právě strojník, který je hodně motivovaný, hodně odločně naladěn. 21,63 pro Borovou, nalevo 20,93 a teď už se nám přichystá.